Technology Florbal Mladá Boleslav pokračuje v Superlize Florbalu na vítězné vlně. 100% zůstává i po pátém kole. V něm Boleslav doma porazila Sokoly Pardubice 8-3. Vítězstvím tak oslavil své 30. narozeniny Jiří Kárny. V zápase si připsal asistenci. Střelecky ho zastoupil třeba Martin Tokoš, který si připsal hat-trick. Já si myslím, že můžeme být dneska spokojení. My jsme hráli jednoduše rychle dopředu, měli jsme dost střel, dost šancí. Samozřejmě hráli jsme hodně aktivně, takže soupeř měl spoustu breaků, který dneska Peťa musel vyřešit, takže dostali jsme 3 branky a já si myslím, že dobrý zápas. Sílu domácího celku ocenil také hostující kapitán. Na body prý jeho tým pomýšlet nemohl. No, mají špičkový tým, je tam půlka reprezentantů. Nevím, neměli jsme dneska na to síly, aby jsme vyhráli. Boleslav se teď představí v Liberci a následně doma přivítá Vítkovice. Já myslím si, že v Liberci zase to bude zápas, který bude hodně o nás. Jestli ten zápas uděláme jednoduchý nebo těžký, bude to samozřejmě taky na té produktivitě, jestli ten zápas třeba brankově začneme my nebo Liberec, tam je to vždycky komplikace, no, když ten Liberec dostane do vedení, takže pak Vítkovice, těžký zápas, ale samozřejmě se na ně těšíme a myslím, že ten výkon bude trošku jiný od nás. Roman Klesa, první Boleslavská.